extraligový kolotoče neúprosný a hned o druhém svátku vánočním přivítáme na ledě Spartu. Honzo, jak dáváš tady ty zápasy, když jsou uprostřed svátku? Tak já se na to těším, vždycky to bývá tak, že přijde víc lidí a doufám, že zítra bude vyprodáno a že to bude dobrý zápas a že přitáhneme lidi na další utkání. Se Spartou jsou to tradiční zápasy i kvůli vašemu hlavnímu trenérovi. A jak ty... Se Spartou jsou to tradiční souboje, jak ty se na ně těšíš? Očekáváš, že zase v tom budou emoce, že ten zápas bude třeba podobný tomu, co by vás mohlo čekat v playoff? Já myslím, že jo. Tak Sparta, to je v Čechách pojem a všichni se na ní soustředí a vždycky to bývají dobrý zápasy, takže se na to těšíme. My spolu mluvíme poprvé od té doby, co jsi u nás podepsal smlouvu, takže k tomu gratulace a velké díky. A co rozhodovalo ve prospěch Plzně? Já jsem byl tak nějak vnitřně rozhodnutý a potom jsme se domluvili s vedením a jsem rád, že tady zůstanu do konce sezóny. Ten tým si stačil poznat, máš za sebou 5 zápasů, pokud počítám správně. Co ti řeklo o jeho síle a jak se ti tady vlastně líbí? Já myslím, že silný tým máme, že jsme to ukázali, že jsme vyhráli těžký zápasy a že když budeme pokračovat v tomhle duchu, takže můžeme být nepříjemný pro každého soupeře a můžeme vyhrávat. Závěrem těchto rozhovorů před domácími zápasy společně zveme fanoušky, aby si našli cestu do Home Monitoring Arény. Tak na co je pozveš ty, Honzo? Pozvat. Já říkám, doufám, že bude zítra plný barák a že si to užijem a že Spartu porazíme a budeme se scházet ve větším počtu. Díky, Honzo, hodně štěstí.